Ahoj, lidé dobří. Máme 30. července. Minutěnku. Přečteme si zamyšlení pro dnešní den s názvem Svatý křest. Svatý křest učinil nás božími dětmi skrze posvěcující milost. Duši vtiskl nezrušitelné znamení, že jsme Kristovi. Učinil nás chrámem trojjediného Boha, spolubratry milionů křesťanů, údy tajemného těla Kristova, církve, dědici nebeského království, spoludědici Kristovými. Po svatém křtu nám řekl kněz, přijmi bílé roucho a dones je bez poskvrny před soudní stolec našeho Pána Ježíše Krista, abys měl život věčný. Přijmi hořící svíci a zachovej svůj křest bez úhony. Zamysli se. Žiješ svědomím, k jaké vznešenosti tě Bůh povolal svatým křtem? Jaké byly osudy tvého křestního roucha? Je celistvé, či snad má trhliny a skvrny? A o čem mluví tvoje svíce víry? Jaký je obraz Kristův ve tvé duši? Zapomenutý, zaprášený, či láskou ozářený a ctnostmi jako květy ozdobený.